Tak jako koně mají své dostihy a parkour, pejsci běhají agility, tak i králičci holdují sportu. Králičí hop. Tak takto se oficiálně jmenuje sport, u kterého provázíte svého králička předem stanovenou dráhou s překážkami. Kdo má doma králička na mazlení, dosvědčí, že je to velmi inteligentní zvíře, dokáže se naučit hygieně a také určitým zvyklostem. Velké Bílovice hostily velmi důležitý závod v králičím hopu. Dneska se tady pořádá kvalifikační závod na mistrovství České republiky v králičím hopu. Je to tady třetí akce tohoto druhu na tomto místě, kde teď stojíme. Jaké jsou disciplíny v králičím hopu? Disciplíny máme čtyři. Je to rovinná dráha, kdy králíci běhají rovinku, pak potom je parkour, který je zatočený stejně tak, jak pro koně. Skok do výšky a skok do dálky. Jak se hodnotí? Je to vždycky na nejrychlejší čas a na co nejmenší počet chyb. Ti, co neudělají žádnou chybu, mají vždycky lepší potom výchozí pozice, protože se běhá dvoukolově. A ti, co mají ty nejlepší časy a bez chyb, ti vyhrávají. Kdyby měl někdo zájem účastnit se takových závodů, co pro to musí udělat? No, v první řadě musí mít králíčka. V druhé řadě musí být členem klubu králičího hopu a tam se dostane v případě, že je členem základní organizace Českého svazu chovatelů. A pak už je to jednoduché. Přihlásí si králíčka, hlásí si ho, ke králíčkovi dostane výkonnostní průkaz a s tím výkonnostním průkazem může navštěvovat jakýkoliv závod v České republice. Jak se připravuje králíček na dráhu závodníka? No tak králíček se první zvyká na postroj, pak se učí na něm běhat, postupně se vlastně jako kdyby dávají bočnice na překážky, aby se mezi něma učil běhat, pak se dávají tyčky, postupně se překážky přidávají a zvyšují. Od jakého věku může takový králíček závodit? Králíček může závodit v rovinné dráze a v parkouru od 5 měsíců a ve skoku vysokém a dalekém od 10 měsíců. Jak přinutíte toho králíčka, aby skočil? Využíváme jeho přirozené schopnosti skákat. Protože domácí produkty a výrobky našich babiček získávají zpět svou popularitu, i u králíčků se kdysi dávno zpracovávala jejich srst a pletly se z toho třeba čepice. Můžete nám popsat, co tvoříte? Já teďka předu nit nebo přízi z vlny angorského králíka. Tady vidíte vstupní vlastně materiál, který je ostříhaný králíček. Já ty králíčky doma chovám. Jednou za 3 měsíce je takhle ostříhám. Vlnu si takhle předpřipravím tady na těch kartáčích a vlastně na kolovrátku takhle, když to šlápnu, tak takhle už mě vzniká ta nitka, která potom slouží k tomu, aby prostě jako vstupní materiál pro pletařky, pro háčkařky, pro všechny ženský, který rádi něco tvoří a nejkrásnější na tom je, že vlastně ta nitka necestovala ani z Ameriky, ani z Číny a je to vlastně tady náš lokální produkt. No a výsledným produktem je takováhle příze, ze které se dá už uplést krásná čelenka, čepice, svetr, cokoliv vlastně člověk chce. No, tak to je takový můj koníček, kterým já se bavím a chovám vlastně čistokrevné angory, což je další vlastně jeden z mých velkých koníčků související tady s tímhle. Jak jste se k tomu dostala? Dostala jsem se tomu, když byly děti malé a já jsem jim chtěla upléct nit z přírodního materiálu a když jsem se koukla na internetu, kolik vlastně stojí třeba vlna nebo vlněná příze, tak jsem si říkala, to zvládnu sama, naučím se příst. No a vzniklo z toho to, že mám teďka 3 kolovraty doma, mám doma i tkalcovský stav, mám doma česací desky, česací kartáče, všechny tady ty materiály nebo ty pomůcky, které k tomu potřebuju a deka stále není. A tak jsme se vydali za angory na výstavu, kterou pořádala základní organizace Českého svazu chovatelů ve Velkých Bílovicích. Angoři jsou velmi klidné plemeno králíků, vhodné nejen na spřádání srsti, ale také pro zooterapii, například na domovech seniorů. K vidění bylo i spousta dalších plemen králíků, drůbeže, holubů a exotického ptactva. My pořádáme v tomto roce okresní výstavu mláďat, to znamená, máme to schváleno nebo odsouhlaseno s okresní organizací, že je to okresní výstava. Při té teda je expozice exotů, takže je ta výstava koncipována jako okresní výstava mláďat králíků, holubů a mladé drůbeže s expozicí okrasného ptactva. Jak často se výstava koná? Výstavu tady se snažíme pořádat pravidelně, každoročně, nicméně v loňském roce jsme teda jeden ročník vynechali, ale budeme se snažit, doufám i do budoucna, každoročně v tomto termínu tu výstavu pořádat. Ne v každém roce je teda koncipována nebo schválena jako by okresní výstava mláďat, letos tomu tak je. Výstava je i prodejní.
Výstava, část zvířat je i prodejních, není to samozřejmě hlavním záměrem té výstavy. Výstava jako taková je zacílena na to ukázat vlastně zvířata lidem a pro chovatele je zaměřena na to, aby si je mohli nechat ocenit, ale jsou tady i zvířata prodejná. Všimla jsem si, že tady máte i tombolu pro děti. Máme tombolu pro děti, je to velké lákadlo, protože děti jsou hravé, zvídavé a rádi objevují, jestli uspěli nebo neuspěli. Je to takový vhodný doplněk a snažíme se samozřejmě, aby každé dítě, i když nevyhraje přímo na losy, tak neodešlo s prázdnou. Některé rodiny jsou pravidelnými návštěvníky a k lásce ke zvířátkům své děti vedou. A co jste si vybrali za zvířátko? Co to je za zvířátko? Kohout. A jak dělá kohout? Kikiki. Máte doma hodně zvířat? Ano, máme. Snažím se vést kluky k tomu, aby měli vztah ke zvířatům. Zdědil jsem to po otci a ten po dědovi a já se snažím to předávat dál klukům. Na výstavě byly i ukázky králičího hopu. V tréninkovém rytmu jsme zastihli králíka Maháda, který se nám pod vedením své paničky doslova předváděl a poskytl nám i rozhovor. Maháde, jaký je tvůj největší úspěch v králičím hopu? No, zatím asi 7. místo ze 60. Víc jsem to nezvládl. Kolik je ti roku? Budou mi 3. Maháci po rozhovoru sám odskákal své tréninkové překážky a uklidil se do bedinky. No není králík úžasné zvířátko?